Zkusíme takovou velkou nebo malou zvíčku hromadně. This challenge is for all the dancers in the pit. It's called Wall of Shit. Yeah, Wall of Shit. Why not? Wall of Shit. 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 Let's do it one Wall of Shit together. Hele, ale Wall of Shit by měl vypadat úplně jinak. Otočte se všichni o 180 stupňů a rozběhněte se prdelkama k sobě. A to by bylo docela nebezpečný. Hele, až řeknu teď, levá strana se rozběhne tam, pravá tam, uprostřed se potkáte, dáte si polibek, pohladíte se, vyměníte si Facebooky a tak dále. Guys, just wait for my now. And when I will say now, you will run and you will kiss each other, you know. Kiss, no piss, okay? Fart and Furios! I should take it off.